Tohle a mě zase, že chodím... Ne, jsem Lukáš Anderson. Ale počkej, to mám říct já. Že chodíš s Romanem Anielem. Ne. Tak ale dělej. Tak ale počkej, já si musím vymýšlet to. Tak jo, řekl. No prostě já jsem uchl do Romana a mám si... Tak čau. Teď vám řekneme naše. Počkej, ty to tajemství. Já miluju svýho Lukáše Hendrizala. No kaš. Valsdorf. Edisonova 6. Blonďák. Sedí s Vlastou. Blankem. Teď tady Kája. Já nevím, co mám říct. Bohužel musíš něco. Já nevím, já jsem si to ještě Dělej, ať tak si řekl. Já žádný tajemství nemám, víš to. Dělej. To prostě žiji s chodím s jedním klukem, no. Já říkám, jméno nebudu. Roman Anielaj, no jo, no. Valsdorf, dělnická nějaký číslo a hrozně ho miluje. Je to hrozný. Je to hrozná obluda. Ty jsi